And now, let's get ready for the movie of the year. Now, please direct your attention. Dámy a pánové, vítá vás vaše ruskoslovenská skupinka, já jsem Rob. Já jsem Kubo. Já jsem Máša. Dneska tu s náma není Helga, ale nemusíte se bát, Helga se vrátí, je akorát nemocná tento týden. Každopádně dneska jsme viděli film E.T. Mimozemšťan. V blízkosti Los Angeles přistane kosmická loď, jejíž posádka má za úkol sesbírat vzorky ze Země. Jeden z mimozemšťanů se ale zatoulá příliš daleko od lodi a posádka ho na neznámé planetě zapomene, když musí ve spěchu odletět. Naštěstí se seznámí s malým Elliotem, s nímž se zkamarádí. Začíná ale cítit, že mu chybí jeho vlastní druh. Navíc se hnutím osudu dostává do rukou bezohledných vědců a zdá se, že umírá. Ako začať? No E.T. je pre veľmi veľa ľudí nejaká nestarnúca klasika, ktorú proste, na ktorú nedajú dopustiť. Ja som to videl poprvýkrát až vlastne teraz. A tým, že už proste som malé dieťa, tak som bol voči tomu asi trošku kritickejší než veľa ľudí, ktorí to videli v detskom veku. A tým pádom na mňa to až tak strašne nezapôsobilo, aj keď chápem ten potenciál toho filmu, či ako by to malo, keby som to vnímal ako, dajme tomu, rozprávku alebo niečo také. Ako je napriek tomu, že ten film vyzerá krásne, že ako je to proste pekné, nezostarilo to, si vyzerá to stále super, tak ja som sa po väčšinu času pri tom skôr nudil, než bavil. Já teda patřím k té skupině lidí, kteří si myslí, že to jako stojí za to vidět ten film, nebo aspoň není to škoda ho vidět, určitě. A myslím si, že je to dobrý film určitě pro děti a jelikož je mířený na děti, tak jako má všechno, co by film pro děti mít měl. A stejně si myslím, že u dospělých by se tenhle film mohl líbit asi dvou typům lidí, a to jako rodičům těch dětí, co se na to koukají, a dospělým, co se na to koukali v dětství. Jakože nostalgie, to tam asi hraje hodně velkou roli, teďka už, v dnešní době. Každopádně ten příběh jako je dojemný, má všechno, jako je dojemný a je poučný z nějakého hlediska. Takže proto se to bude líbit rodičům, protože jejich děti se něco třeba i naučí nebo něco pochopí. A děti, kteří se třeba nevšimnou tolik jako takových nějakých skrytých věcí, tak to pro ně bude prostě takový dobrodruh, že jo. Máme tady mimozemšťana, který mimochodem vypadá strašně pěkně, strašně roztomilé a je to dobře udělaný a vypadá to hlavně realisticky a myslím si, že ty reální dekorace, co tam jsou, tak jako dodávají na ty pravosti tomu filmu. Malé Drew Barrymore, která tam je nejvíc roztomilý dítě, co jsem kdy prostě viděla. A to nemám ráda děti. No. A taky je ten příběh trochu, nebo příběh ne, ten film je trochu zdlouhavý, si myslím. No, s tím souhlasím teda, že je zdlouhavý. Já E.T. ho viděl taky, až jako víceméně dospělý člověk. Vím, že o tom hodně děcka mluvili, jak už jsem byl malej. Takže E.T. volá domů a tak, že jsme si na to hráli. Vůbec jsem nevěděl, o co jde, jenom jsem viděl, že to je mimozemšťan. Takže u mě ta nostalgie nehraje žádnou nějakou velkou roli, vlastně vůbec žádnou. Ale když jsem to viděl, tak si myslím, že to je stejně jako ty, že to je prostě dobrý film, je to klasika nějaká určitá. Konec konců ten příběh, který v sobě má taková ta poselství o tom, o přátelství a o rodině, o té důležitosti semknout se a nějak pomáhat. Je to podle mě i aktuální dnes. Když se tak vztáhnu na ty moderní události, takové naše sociologicko-ekonomické, tak prostě víme, že tady jsou prostě lidi, kteří potřebují pomoc, nejenom teda zahraničí, ale i u nás. A tenhle film prostě těm dětem říká, že prostě bychom měli pomáhat těm, kteří nějak naši pomoc potřebují, jdeme tomu. Takže to je fajn. Taky se mi líbí Spielbergova režie. Já mám strašně rád Spielbergovu režii a on má velice specifický styl snímání a střihu. Mně se ještě líbí, že ten mimozemšťan, ten E.T., ta jeho rasa, že jsou to očividně jako vědci, jakože oni přijdou na Zemi a sbírají tam prostě rostliny, což je i tam je ten prostřih do
do té jejich lodi, kde mají spoustu, tam mají ten obrovský skleník, že to se mi líbí, taková jako myšlenka toho, že oni k nám létají, aby prostě sbírali nějaký biologický materiál prostě pro výzkum nebo pro něco. Tak já bych dal jako hlavně negativum dĺžku toho filmu. Přišlo mi to pomalé a hlavně v záveroch, jakože keď se lúči a nehorazně pomalé, hovorím, ten eskalátor je potřebný. Ještě ten pes ho kopol. A ale jako, že dobře, tak ten film je prostě taký a jako asi to tam má tu gradáciu v tom aj hudobnú a tak ďalej. No, na mňa teda, mne sa to nepáčilo. Si poviem, to je tak na rovine, že bolo to na mňa dlhé. Čo sa mi tam ďalej nezdá, je správanie tých detí a celkom ako tých ľudí, ako reagujú napríklad na tú vládu. Na začiatku filmu má človek pocit, že toto sú zlí ľudia, ako je to nejaký záporák s kľúčami. A ku koncu sa človek dozvie, alebo niekedy v 70% filmu, že vlastne on vôbec nie je záporák a taktiež ako keby na ich strane a nesnaží sa nejak ho rozpitvať toho mimozemšťana i nič také, ale proste vyslovene sa mu pomôcť. Vyslovene sa mu snaží pomôcť a aj napriek tomu tie deti z nejakého dôvodu stále od nich utekajú a nespolupracujú. A pritom na konci proste človek jasne vidí, že aj ten vedec tam prišiel a ako nezasahujú do toho odchodu aj nič také, že proste prečo? Ako asi kvôli tomu, aby to bol nejak akože ten final chase, ako nejaká tá honička na závier, ne? Niečo také. Ale ako nedávalo mi to moc zmysel v tom filme. A potom ešte také drobnosti, ako napríklad tie skafandre. Že začiatku, to si ty spomínal, že začiatku vlastne tam prídu v tých skafandroch a to vyzerá, keby fakt prišli na Mars a ešte chodia ako roboti a proste je to strašne neprirodzené. Já souhlasím se vším, co řekl Kuba, řekla bych v podstatě asi to stejný, jakože je to zdlouhavý, tady tyhle skafandry nesrovnalosti a to je vše. Mě vadily jakože podobné logické nesrovnalosti, já zmíním to prostě, když E.T. umře a ožije bez nějakého zřejmého důvodu, což prostě si člověk musí dogooglit, aby jako nějak, a to pořád, i když to dogoogli, tak jsou to jenom teorie. Není to nic potvrzeného tvůrci nebo scénáristou nebo kýmkoliv, prostě není. A je to takový jako zvláštní, jako dítě to samozřejmě řešit nebude, protože na to nemá kapacity. Ale pro dospělého člověka je tohle takový jako na vodě, takový lazy writing, líná scénáristika. Prostě potřebovali jsme tam konflikt, potřebovali jsme, aby E.T. umřel, potřebovali jsme, aby ožil, je to takový jako troub, který je v těch dětských filmech hodně. A tak, no, takže jako pro mě tohle bylo takový jako zklamání. Já vlastně ještě dodám, že celkově jako někdy v tom čase, keď jako E.T. zomírá a ožívá, tak viac menej, dajme tomu, ja neviem, koľko to môže byť časový rozsah, ale nejakých 15 minút pred a 15 minút po je vlastne väčšina z tých negatív, čo sme to my povedali, sa ako udejú tak v tomto časovom úseku v tom filme, ako tie skafandre vlastne tam začínajú, ako to, tá jeho smrť, potom ako tie nezrovnalosti s tým záporákom a prečo tie deti utekajú, to je vlastne všetko tam napraté do jednej scény, no nie do jednej scény, ale akože do sérii scén, ako ktoré dajme tomu rieši a možno pár hodín vo filme a možno menej. No je to proste ten tretí akt. No, no presne, ako. Je to ten tretí akt a takže asi fakt asi nevedeli, ako to ukončiť, alebo sa nevedeli z toho vysekať, alebo bohe, že prečo to sa všetko nahromadilo tam nakoniec. Tak jestli nemáme už žiadny negatíva, tak môžeme říct oblíbenú scénu. A tak pre mňa to asi stále bude tá smrť E.T.ho. Protože jsem tak doufal, že už to končí. A jsem si myslel, že to budeme prostě aspoň takovou nějakou temnější nulotu nebo něco také. Za mě oblíbená scéna je spíš jako pasáž, než jenom jedna scéna. A to, kdy E.T. je sám doma a Elliot je ve škole a oni jsou jakože zjišťujeme, že jsou propojení. To je dobrý. A mám úplně tu stejnou scénu s žábama prostě ve škole, kde Elliot... Ten polybag je super, jak se tam prostříhává, myslím, že to je sever proti jihu, na co kouká ten E.T., tak jak se tam prostříhává. A líbí se mi, jakože úplně nejvíc, nejlepší moment v tomhle celém, pro mě, když ten jako se E.T. opije, ten Elliot jako už je taky opitý a dělá taky to. A jak se tam otočí na tu holku, jenom. A ona úplně je z toho, okay. Tak to se mi líbilo úplně nejvíc, ten moment.
výborně můžeme ohodnotit. Já tomu dám 60%. Já tomu dám asi 70%, jo. Já tomu dám 80%. Děkujeme, že jste se koukali. Já jsem Rob. Já jsem Kubo. Já jsem Máš. A tohle byl Filmáč. Mějte se hezky. Čau.